Docela často se setkávám s otázkou, když je to ve vztahu složité, jak rozpoznat, jestli tam zůstávat ještě dál, a nebo jestli odejít. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a v oblasti vztahu ženám i mužům pomáhám už víc než 20 let. Mými kurzy prošly desítky tisíc lidí a doufám, že i tohle video pro vás bude inspirující, aby vám pomohlo zorientovat se třeba i ve vaší situaci. Co tedy dělat, když je to ve vztahu složité a bolavé a my si říkáme, tak mám tady být ještě dál, nebo mám ze vztahu odejít. A někdy to rozhodování není tak těžké, když jsme spolu pár měsíců a teprve si zvykáme jeden na druhého a poznáváme se a narazíme na nějaká úskalí a říkáme si, tak to už je moc. Ale když jsme ve vztahu spoustu let a třeba je tam několik společných dětí, tak je to úplně jiný způsob, jiný druh rozhodování. A je to náročnější nejenom proto, že nás spojuje ta společná historie, společně sdílená domácnost, společné děti, ale i proto, že vztahově my jsme mnohem víc provázaní. A bývá pro nás náročnější rozpoznávat, co jsem já, co jsem ty, co s čím souvisí. A tak jak se tady z toho nějakým způsobem vymotat, nebo jak se v tom zorientovat? Já bych jako takové univerzální pravidlo doporučila, když je vám ve vztahu ouvej, když je to složité, když se partner nebo partnerka chovají způsobem, který vás zraňuje, který vás bolí, tak stočit pozornost zpět k sobě. A tohle velmi často neděláme. Snažíme se nějakým způsobem ten vztah korigovat. Snažíme se toho druhého korigovat. Snažíme se mu a nebo jí vysvětlit, že by se měli jiným způsobem chovat. A nebo se to ani nesnažíme vysvětlovat, ale tiše v to doufáme, že by se to mohlo stát. A nebo to tak nějak naznačujeme mnohdy i velmi nenápadně, navzdory tomu, že si myslíme, že to nápadné je. A tím nechci říct, tím vztažením se k sobě určitě nechci říct, že bychom neměli toho druhého vnímat a že bychom s ním neměli komunikovat, ale to zakotvení se v sobě je takové první útočiště. A proč to udělat? Protože my často, jak jsme do toho vztahu vrostlí a propojení, tak vnímáme sebe skrz toho druhého partnera. A když se děje něco náročného, když se děje něco bolavého, když partner nebo partnerka se chovají nějakým způsobem, který nás zraňuje, tak určité poodstoupení si zpět k sobě, takový návrat zpět do sebe, může být velmi ukotvující, léčivý a podporující. Je to, jako když určitým způsobem se vrátíte k tomu, kdo jsem já a jak chci žít svůj život. A vlastně tím, jak narovnáváme něco v sobě, jak třeba i znovu poznáváme sebe, tak ono se to pochopitelně začne propisovat i do vztahu. Nehledě na to, že tím i sami sobě v té první fázi můžeme pomoct. Takže to je takový první krok, který bych doporučila, že zůstáváme ve vztahu, ale určitým způsobem zaujmeme perspektivu, že ten vztah by vlastně taky nemusel být a jsem to já. A jak můžu žít svůj život, tak aby mě to bavilo, tak aby mě to dávalo smysl a tak, abych byla šťastná a spokojená nebo šťastný a spokojený. Což opět neznamená, že přestaneme brát ohledy na partnera, jo, že jsme bezohlední a tak dále, ale je to jiný fokus, než to, co často dělají zejména ženy, které se snaží vztah zachránit, že většina pozornosti plyne k tomu muži a k tomu vztahu a minimum pozornosti k ním samotným. Tak to je první krok a první určitá kotva jít zpět k sobě. A co já můžu udělat pro to, aby mi v životě bylo dobře, aby mi v životě bylo spokojeně. A tahle cesta nás pak může vést i k tomu, že sebe znovu poznáváme, že si začneme osahávat a zjišťovat, co je to, co mě baví v životě, co je to, co mě těší, co je to, co mi dává smysl. A že i začneme uzdravovat určitá svoje vnitřní zranění. A
Pak je tam ta druhá část, která je propojená, protože tím, jak jsme my, tak my ovlivňujeme i toho druhého partnera. Něco mu dovolujeme, něco mu neumožňujeme. A to nemluvím jenom o chování, ale zkrátka o tom, že každý z nás máme určité energetické pole. A my komunikujeme už skrz to energetické pole. A říkáme, tohle jsem já, tohle jsou moje hranice, a tohle si ke mně můžeš dovolit, tohle si ke mně nesmíš dovolit, tohle potřebuju, tohle nemám ráda, nebo tohle nemám rád. A toto je do obrovské míry komunikováno neverbálně. Proto docela často můžete mít ve vztahu pocit, že něco říkáte, ale druhá strana to ignoruje. Protože i když je to vyřčeno slovy, tak to ale nemusí být ukotveno v tom energetickém poli, v tom našem vyzařování. A my buď přirozeně budíme respekt, přirozeně neverbálně komunikujeme svoje hranice, a nebo to neděláme. Takže ono je to zase provázané už s tou první částí, o které jsem mluvila, to je ukotvení v sobě. A tam, jak se ten vztah začne k nám samotným narovnávat, tak se novým způsobem utváří naše energetické pole, skrz které my s tou druhou stranou také komunikujeme. A když takhle, řekněme, uzdravujeme vztah k sobě a narovnáváme vztah k sobě, tak často ta druhá strana, a to může být partner, to můžou být další členové rodiny, to můžou být přátelé, to můžou být kolegové v práci, najednou na tu změnu také reagují. A to je moc hezká část, kdy my můžeme zažívat proměnu ve vztahu, ve vztazích obecně, skrz proměnu v sobě. A to často zahrnuje určité sebeuvědomování, sebeuzdravování. A tam zjišťujeme, aha, kde já sama sobě překračuju hranice, kde já sama sebe na sebe moc tlačím a tak dále a tak dále. Jo? A čím laskavější jsme vůči sobě vnitřně, tím více laskavosti a pozornosti pak většinou zažíváme i od okolí. A to si skutečně můžeme všimnout, že je nám najednou vyjadřováno, když se něco uvnitř nás změní. A nebo se děje to, že ti, kdo s tím nejsou kompatibilní, jak kdyby odpadají z toho našeho života, no, ztrácejí se z toho našeho pole životního. No a pak je i ta třetí rovina, a to je vztah jako takový, kde pochopitelně je důležité také komunikovat verbálně i neverbálně, kde je důležité dělat věci podporující pro vztah. A to znamená skutečná péče o ten vztah. Většina vztahů se zhoršila proto, že o ně přestalo být pečováno. A začalo být pečováno o něco nebo někoho jiného. Jo? Místo péče jeden o druhého, a o ten vztah, o tu kvalitu našeho vztahu jsme začali pečovat o děti, o dům, o domácnost, o pracovní projekty. A tím, jak se ta péče přesunula jiným směrem, tak často už na ten vztah samotný nezbývá. A to je skutečně hlavní příčina, proč mnoho párů po letech řekne, už je tam mezi náma nějaký špatný, jo. A často s tím souvisí životní okolnosti, že je skutečně hodně věcí, projektů a lidí, potažmo dětí, o které potřebujete pečovat, a že může být náročné to všechno zorganizovat, tak abyste měli čas jenom sami na sebe a jeden na druhého. Ale navzdory tomu, že se můžete nacházet v náročných podmínkách, časových, organizačních, tak bych chtěla zdůraznit, že pokud vztah má být dlouhodobý, pokud má dál pokračovat, tak je důležité i z něj udělat prioritu. Protože přestože můžete být třeba i roky ve vleku toho,
že něco nebo někdo vyžaduje vaši pozornost, že to jsou ty děti, projekty, domácnost a tak dále, tak ve výsledku je obrovská ztráta energie a času a všeho, když pak potřebujete hasit ty věci ve vztahu, nebo když se vám ten vztah skutečně začne rozpadat, tak to zase ovlivní i všechno ostatní. A tohle nejde udělat asi nijak jinak, než skrz uvědomění a disciplínu a pochopení, OK, my potřebujeme pečovat i jeden o druhého a potřebujeme pečovat každý o sebe. A potřebujeme z toho udělat životní prioritu. A tam pak patří ty nástroje sebeuvědomování, sebepoznávání, lepší komunikace ve vztahu, rozvíjení nových aspektů v intimním životě, v sexualitě, protože i ta je ve vztahu důležitá, ale aby se oba shodli, že to pro ně vůbec podstatné není. Ale většinou ta sexualita důležitá je minimálně pro jednoho z partnerů, který pochopitelně to pro něj ve vztahu nebude fungovat, když ta druhá strana říká, sex mě nezajímá, to si nějak vyřeš. Jo? Tak pochopitelně i to je velmi křehká část toho vztahu potom z dlouhodobého pohledu. Takže samozřejmě i na vztahové věci je důležité se podívat. Tohle všechno jsou témata, se kterými já pracuju pochopitelně dál, nejenom v takovém videu, které vás má informovat a pomoct vám zorientovat se v tom tématu. Ale chci vás skrz to inspirovat, abyste skutečně věnovali pozornost sebepoznání, sebeukotvení, seberealizaci, protože to je důležité a v žádném vztahu nebudete šťastní, když tyhle aspekty zanedbáte, tak současně i péči o vztah. A když byste ode mě chtěli nějaký další konkrétní krok, který byste mohli udělat, tak bych, co se péče o vztah týká, doporučila retreat pro páry. Co se týká péče o sebe, tak je to pro ženy kurz Láska je tvůj zdroj a pro ženy i muže online workshop Přepis limbického otisku. Takže to jsou další zdroje, na které vás ze srdce zvu. Nasměrovat vás chci, abyste se podívali a pokud vás to bude volat, pokud vám to bude rezonovat, jsou to nepochybně další kroky, které vás povedou na té cestě, o které zde ve videu mluvím. Ať je to, co pro vás procházíte v životě a ve vztahu jakékoliv, tak vám chci na závěr ještě říct velmi důležitou věc. A to je síla naší mysli, síla našich pocitů a prožitků. A my, když se někdy ocitneme v takové jako negativní bolavé smyčce, tak můžeme mít tendenci sklouznout k tomu, že hodně našich myšlenek i hodně našich emocí je takzvaně negativních. Jo, že se třeba cítíme ublížení, nebo máme vztek, jsme smutní a vlastně se nám honí hlavou myšlenky, které jsou bolavé a cítíme pocity, které jsou bolavé. A tohle je důležité v určitou chvíli zastavit. A vědomně směřovat svou pozornost k tomu, co potřebujeme a chceme, aby se v našem životě dělo. To neznamená, že budeme ignorovat složité věci a bolavé věci a zametat je pod koberec, ale dáme tomu nezbytnou nutnou pozornost a současně dáváme velkou pozornost tomu, co si přejeme žít a jak se chceme cítit. No, tohle je jeden ze základů, který já zdůrazňuju ve všech oblastech mé práce, ať už je to vztahová práce, ať už je to práce s jednotlivci, ať už je to práce s tělem, vždycky je na prvním místě to, kam se chci dostat, co si přeju žít, co si přeju prožívat, v jaké realitě se chci nacházet. A to, co v našem životě je bolavé, ono se to samo od sebe přihlásí o slovo, aby se to nějakým způsobem transformovalo a pročistilo, ale nesmíme tomu dávat svoji 100% pozornost, tomu bolavému. Naše hlavní pozornost patří tomu, kam se chceme dostat, protože to vede naše další myšlenky a to vede naše další pocity.
A tohle, co vám říkám, platí pro vztahy, platí pro vztah k sobě, platí pro naší životní seberealizaci. Tak s touhle inspirací se s vámi loučím. Pokud vás tohle video baví, budu ráda za like, za srdíčko, za váš komentář pod videem, čím vás to oslovilo, co vám to dalo. A pokud se díváte na mém YouTube kanálu, můžete se přihlásit i k odběru, abyste nepřišli o další nová videa.